Proč tam tady bylo? Tady další negr. A co přestan, prosím tě, tak to nedělej. Počkej, jestli myslíš, že to bude přiblížit. Vše takhle to tady vypadá. Vše jsou cigáni. Tady Pavel. Padla se drát. Co to je? Je to tam! Je to tam! Taky... Jo. Pojď, jsi doma. Dinosaur! Ty prohrál si nastal. Hezký deštík, Pavle. Zase. Je to tam! Je to tam! Breč! More, půjdu tu přesně. Pavel je prostě gestr. Ne, Pavle. Oj, Pavle, to ti nesluší. Ne? Máš tvaly? Na prdeli. Na nechtách. Na obočí. Tak to kdyby si šel do posilovny 2 roky a trénoval bys jenom prst. Tak ten kdyby si vyšel, jenom prst bys si mu neposlal, bys si chodil pak takhle.